Děkuji za pozvání. Když dovolíte, tak zůstanu sedět. A měl bych teda mluvit o participativním rozpočtu, především z hlediska jeho vývoje a taky o participativním rozpočtu jako vlastně nástroji participativní demokracie, nástroje rozvoje komunit, nástroje rozvoje obcí. Té prezentaci jsem dal název Skutečná alternativa, skutečná demokracie, cesty k participativní politické a ekonomické demokracii. Takže když se podíváme na to, co vlastně participativní rozpočet je, tak mnozí z vás už asi o tom slyšeli, proto jste tady, abychom se společně dověděli něco víc. Takže participativní rozpočet je vlastně forma, jak se občané zapojují do rozhodování o tom vlastně stěžejním bodu rozhodování ve městě, a to je správa daní. Protože správa daní a správa financí je skutečně vlastně to nejdůležitější, o co při tom zastupitelském rozhodování jde. Protože všechny ty ostatní nástroje, které stát má, nebo obec má, vlastně to politická rozhodnutí, kam budeme směřovat a tak. Všechno to stejně nakonec směřuje k tomu, abychom vzali ty daně a nějakým způsobem je přerozdělili. A víme, americká revoluce, že začala tím, že právě lidé neměli vliv na rozhodování. Historici se o to přou, nicméně tím hlavním heslem americké revoluce bylo žádné zdanění bez reprezentování. Prostě nebudeme platit daně, pokud nebudeme mít reprezentaci. A tady to je vlastně dotažení toho starého amerického hesla do takové radikální podoby, tedy my všichni, respektive ti, co chtějí se dobrovolně do toho rozhodování zapojit, tak mohou a můžou se na této správě těch veřejných statků nějakým způsobem podílet. Samozřejmě tím důležitým bodem u participativního rozpočtu a to, proč vlastně politici přistoupili k tomu, aby byl participativní rozpočet zaveden, je to, že vlastně dostávají zpětnou vazbu od těch občanů. Samozřejmě pokud se rozhoduje od zeleného stolu, jakkoliv ti politici prostě se snaží přiblížit těm lidem, tak stejně vždycky existují oblasti, které prostě nemohou znát. To samé platí o úřednících, i když vezmeme úředníka ad optima partem, prostě jako odpovědnou osobu, která se chce tomu věnovat, tak prostě nemůžou pokrýt všechno. A občané tedy prostřednictvím participativního rozpočtu, jako jednoho z nástrojů, mají možnost, jak přímo ovlivňovat to rozhodování a tak vlastně se podílet na rozvoji té obce. Vznik participativního rozpočtu vlastně leží v Latinské Americe. Dnes tedy vlastně mnoho těch technik participativních nebo nástrojů té přímé nebo participativní demokracie pochází ze zemí globálního jihu. No, protože my jsme si jako tady na severu zvykli na to, že ten stát se o nás stará a všechno nějakým způsobem organizuje, takže dnes jako právě z Afriky nebo z Latinské Ameriky přichází techniky, které vlastně dokáží ty občany do toho zapojit. Takže vlastně jsou v tom demokratickém procesu nás vlastně jakoby předcházejí, ani ne jakoby, prostě nás předcházejí. Takže ten participativní rozpočet byl zaveden v Porto Alegre, což je hlavní město brazilského státu Rio Grande do Sul a má 1,3–1,5 milionu obyvatel, to znamená je velké přibližně jako Praha. Implementovala ho tam levicová strana pracujících a to už v roce 1989. Na tom prvním kole rozhodování se podílelo 1000 občanů a během 2 let to stouplo až na 8000 občanů a v roce 2002 se vlastně to číslo vyšplhalo až na 20 000 občanů a tam na tom to tak nějak
stagnuje na tomhle čísle. Vystřídali se tam i různé vlády, nicméně většinou tedy levicové, protože ta strana pracující se potom rozdělila na stranu demokratických pracujících a stranu pracujících a ta strana demokratických pracujících tam potom vyhrála, takže nicméně participativní rozpočet byl zachován. Potom se participativní rozpočet rozšířil tedy do několika dalších měst v Brazílii, nejenom v tom státě Rio Grande do Sul, ale i v jiných. A navíc v Rio Grande do Sul potom nakonec přijali formu participativního rozpočtu i na té celostátní úrovni. Jinak ten stát má asi 11 milionů obyvatel a to znamená, že je velký asi jako Česká republika. A potom se to teda rozšiřovalo na další města a dokonce v Brazílii dneska je asi další dva státy nebo tři státy, které praktikují participativní rozpočet a v celé Brazílii nová prezidentka navrhuje, aby ten rozpočet byl i celobrazilský. Brazílie má tedy, pokud se nepletu, 200 milionů obyvatel, tedy skoro polovinu obyvatel Evropské unie. No a takové velké rozšíření přišlo vlastně přes Světové sociální fórum, které se vlastně poprvé konalo v Porto Alegre, dneska je to celosvětové hnutí, poslední se konalo v Tunisu minulý, tato světové se konalo v Tunisu minulý rok a jinak se konají teda ta fóra v dalších městech a tam vlastně se to rozšiřovalo, tahle idea do celého světa a dneska máme, já nevím, možná 1300-1400 měst po světě, kde je praktikován participativní rozpočet. V Evropě vlastně ten rozpočet poprvé praktikovali, tuším, že v Grottamar v Itálii, potom ve Stanfordu, ve Velké Británii, v Manchesteru a vlastně potom v několika dalších městech. Samozřejmě, jak si potom ukážeme, ne vždycky ten participativní rozpočet kopíruje ten model Porto Alegre. My si potom taky řekneme proč, ale samozřejmě i ta legislativa, ať už obecní nebo celostátní, je v mnoha zemích rozdílná, takže se musí vycházet z toho, jak ta legislativa vypadá, zasadit to do nějaké její podoby. My tady potom budeme mít další hosty, kteří nám řeknou o těch konkrétních podobách něco více. Prvním městem třeba v USA, které zavedlo, bylo Chicago, kde to vlastně bylo tak, že ti radní čikáčtí mají nějaký rozpočet, každý z nich, který můžou volně užít a ten radní toho 47. okrsku se rozhodl, že těch svých několik milionů, které má na místní rozvoj, využije právě tím způsobem participativního rozpočtu. Takže, jak jsem říkal, není to vždycky stejné, nicméně platí nějaké obecné zásady. Za prvé, že tedy nejde o žádný předem daný návod, žádný uniformní model, techniky a institucionální rámce se neustále vyvíjejí. Přímá cesta. Participativní rozpočet má za úkol také zvýšit odhodlání občanů podílet se, nebo ochotu občanů podílet se na správě veřejných věcí. Je to tedy jakýsi doplněk
k té takzvané zastupitelské demokracii. Mnohdy to ovšem vyžaduje samozřejmě vytváření nových institucí, nových forem spolupráce a nacházet také nějaké nové formy komunikace, protože většinou se ukazuje, že ty stávající formy komunikace, kdo je trochu aktivní v práci s městskými radami nebo s městskými zastupitelství, tak víte, že ta komunikace těch úřadů nebo ta forma té komunikace není úplně příznivá. Nemyslím o tom, jestli jako ti lidé jsou ochotní komunikovat nebo ne, mluvím o té formě. Ta forma není úplně příznivá k tomu, aby se jako širší forma obyvatel zapojila do nějakého rozhodování a diskutovala tam skutečně nějaké reálně a věcně nějaké problémy. Participativní rozpočet tedy je aktivita, která vyžaduje podporu exekutivy. Není možné, aby participativní rozpočet prostě není nevládkovská akce. Jo, že by si udělali nevládky za participativní rozpočet, protože akorát, že by přepadli potom městskou pokladnu a z toho to zaplatili. Ale to asi není moc řešitelný. Takže jako je nutná spolupráce s exekutivou a v mnoha těch městech, která se jmenovala, vlastně to přišlo, ta aktivita od exekutivy, nikoli od občanů. My později během neuslyšíme příklady, kdy to bylo třeba naopak, ale ta spolupráce s exekutivou je důležitá. Samozřejmě jedná se o veřejné zdroje, takže jde také o to, jak velkou část těch veřejných zdrojů, nebo o jak velké části těch veřejných zdrojů budou ti lidé rozhodovat. Proto je třeba si uvědomit, že samozřejmě město i stát má nějaké mandatorní výdaje, ze kterých se nemůže vyzout, takže o těch asi je zbytečné rozhodovat a pak z toho zbytku je třeba teda se domluvit na tom, jaké věci se budou rozhodovat. A to, co vidíme třeba v Porto Alegre a v dalších městech, vlastně ten vývoj, byť oddělený, se vyvíjel stejně, že vlastně ti občané už dneska nepřipravují jenom rozpočet, ale čím dál více se začlenují i do té tematické nebo ideové přípravy směřování té politiky. To znamená nejenom ad hoc příprava rozpočtu na příští rok, jo, jestli vysadíme někde víc stromů, opravíme tuhle silnici nebo přistavíme nový křídlo nemocnice, ale už o tom, jak bude vypadat zdravotnictví třeba, nebo jak by mělo vypadat zdravotnictví třeba v příštích 10 letech. Jak už jsem říkal, participativní rozpočet, kromě toho, že tedy řeší tu problematiku rozpočtu a zapojuje do toho občany, samozřejmě má i nějaký multiplikační efekt, to znamená, že ti lidé, nebo ta občanská společnost, nebo můžeme říkat třetí sektor, se rozvíjí jeho kapacity a může se potom vlastně podílet i na dalších věcech. V takovým tady máme nějaké příklady, jo, určitě si dovedeme představit právě, no, my to potřebovali mnohdy ty zastupitelé a poslanci, jako když se podíváte na rozpočet, ať už městský nebo státní, tak vidíte, že skutečně jako rozkrýt všechny ty věci je poměrně složité, jo, proto právě třeba při přípravě těch participativních rozpočtů, ale jako doufejme, že třeba někdy v budoucnu i při přípravě našeho rozpočtu se bude postupovat tak, aby ten rozpočet byl transparentní, odpovídal normálním standardům při tvorbě rozpočtu a ne, aby vlastně vytvářel jako pro normální, řekl bych, jako vzdělané, účetně vzdělané lidi, aby vytvářel jako těžko překonatelný problém, kterému potřebujete hodiny, aby se rozklikali k těm věcem, které standardně, jakože to není ani podle účetní osnovy, ani podle standardních rozpočtových pravidel. Jo. Podívejte se na rozpočet našeho drahého státu a zkuste tam jako najít některé ty věci, je to skutečně jako veselý. Takže to je jedna věc, že ti lidé získávají jakousi gramotnost v těchto věcech. To se jim samozřejmě musí vysvětlovat, protože, nebo tady třeba spolupráce mezi těmi institucemi a lidmi, protože ti lidé musí samozřejmě informaci, do jaké míry na to můžou se podílet,
co vlastně je v jejich odpovědnosti, co je realistické a není realistické při přípravě toho rozpočtu. To já nevím. Příprava kosmodromu jako není úplně nejlepší řešení a že to spadá úplně v rámci Evropské unie, třeba do úplně jiný kapitol. No, tak to, jo, jako, že třeba nemůžeme porušovat konkurenční zákon a takovýhle věci, jo, ty směrnice, kterými jsme vázaní, ať už na národní nebo na mezinárodní úrovni. No a samozřejmě to zvyšuje ochotu těch lidí se podílet, jestliže vidí, že ta jejich aktivita byla nějakým způsobem reflektována a skutečně se na základě toho jejich rozhodnutí něco stalo, tak to zvyšuje jejich ochotu se na tom podílet, angažovat se ve věci. Což, jak jsme se bavili s jedním politikem, není úplně vždycky přijímáno pozitivně, protože ten jeden potom říkal, no ale když to budou dělat ty lidi, tak jako to nás vůbec nepotřebujete. Jo. Ale to samozřejmě není pravda, protože jako ten stát nebo ta obec, bavíme se především o středních a větších obcích, protože pro malé obce jako podle mýho participativní rozpočet jako příliš komplikovaná záležitost na to, a jde to dělat jako v menších obcích, ale tomu se třeba dostaneme v diskuzi. Takže politici, úředníci samozřejmě musí zajišťovat jako spoustu věcí, diskutovat je, musí tady existovat nějaká reprezentace, nebo můžeme změnit ten systém nějakým jiným. A to je jedno, ale jako v tuhle chvíli jde o to, že se, abychom zvýšili vůbec ochotu lidí se na něčem podílet. Já nevím, kdo z vás byl třeba někdy na veřejném slyšení. Já s oblibou říkám, když se takhle bavíme se zastupiteli, a oni nám říkají, no ale my se snažíme s těmi lidmi jako jednat, děláme veřejné slyšení, tady je nás asi několik, kteří na veřejné slyšení čas do času chodí, tak já jim říkám, jako ano, pokud chcete jako znechutit lidi, aby se už jako nikdy do ničeho nezapojovali, tak je pozvěte na veřejné slyšení. A kdyby náhodou ještě potom jako měli chuť, tak udělejte druhý, jo, a kdyby zůstalo ještě pár, udělejte třetí, a pak už rozhodně nikdo na žádný veřejné slyšení nepřijde. Jo, pro poslouchat 2 hodiny, jako lidi a nějaký notorický řečníky jako v diskuzi, která nemá strukturu a když si jako vůbec nejste jistý, jak vypadá vlastně to rozhodnutí, které z toho vzešlo a je otázka, jestli se k němu někdy dostanete, tak to opravdu není úplně ta správná forma komunikace ani zapojení občanů do rozhodování. Navíc ještě, jak teda si dělá legraci autor Průvodce po galaxii, tak to, že prostě visí upozornění někde ve sklepě na stavebním úřadě na Alpha Centauri, jako opravdu nedostane ty lidi na to jednání. Takže pak se diví, že se něco děje ve městě, ale jako aby každý občan chodil a kontroloval vývěsku. Ještě k tomu jako zase, kdo z vás se kouká někde na vývěsku městského úřadu a hledá tam nějakou informaci, především tedy ve větších městech, tak je to skutečně další věc, ke který byste museli mít nějaký poměrně pokročilý vzdělávání. No, to by mohly být kurzy někde. Zase, jo, třeba řešení konfliktu a využití společného kapitálu. To je jako další věc, která já si myslím, že právě ta příprava, ten participativní rozpočet by mohla přinést, protože právě třeba v Čechách ty komunikační strategie, jednání mezi lidma jsou opravdu na hodně špatné úrovni. A myslím si, že tam je taky třeba od základní školy, střední školy pracovat na tom, aby se ti lidé v tomhle trochu vzdělávali a získávali nějakou praxi. Jo, to znamená třeba právě nemít strach z konfliktu, protože konflikt pomáhá právě řešit tu situaci, ale řešit ten konflikt tak, aby jsme si prostě na jedné straně nedošlo k nějakému násilí a na druhé straně, aby tam prostě nedošlo ani k nějaký záště nebo tak. Jo, ten konflikt skutečně má za úkol pročistit tu situaci, říct, já si to takhle nepředstavuju, představuji si to jinak a pojďme hledat nějaké řešení. Jo, to, že prostě budete přistupovat dlouho, nebo naopak budete jako dlouho tlačit na něco, jako není dobrý.
Takže se pojďme podívat na nějaký příklady. Tady máme proces participativního rozpočtu v Porto Alegre. Jo, to, co vlastně ta strana práce udělala, když vyhrála ty první volby, což bylo nějak myslím, první nebo druhý volební období po pádu té pravicové fašistické diktatury, tak vlastně zavedli ten participativní rozpočet. A to tak, že to město rozdělili na několik menších distriktů, ve kterých se právě začaly diskutovat na těch předběžných sousedských schůzích ta problematika participativního rozpočtu. Nejprve jim tedy vysvětlili, jak jsem říkal, ty možnosti, co to vůbec znamená, a pak se začaly řešit tedy ty věci, které bylo tam potřeba řešit. Přechody, snížení obrubníků, zajištění semaforů na křižovatkách, nebo naopak zrušení semaforů na křižovatkách, vybavení nebo zajištění dalších ambulantních zdravotnických služeb a tak podobně a tak dále. Jo. No a pak z toho se vlastně... Pane, je to přečtitelné. Dobře, takže pak pak vlastně z těchto diskuzí se vykrystalizovaly nějaké úkoly, které se přenesly na to regionální shromáždění, kde se vlastně má rozhodovat, nebo zase se vybírá, dělá se další výběr těch úkolů pro město. No v tom druhém kole se to vlastně jakoby opakuje, protože z těch prvních schůzí se vrátí tedy ty úkoly, znova se prodiskutují, protože vlastně v tom druhém kole se do těch sousedských, do těch malých poddistriktů vrátí vlastně ta diskuze z toho velkého fóra, aby to znova reflektovalo, co jim vypadlo nebo nevypadlo, aby jako se na každého dostalo. No a pak to dojde až na to regionální fórum, které vlastně má rozhodovat o tom, co se bude dělat. No a ta rozpočtová rada pak jako má za úkol hlavně to formálně zpracovat. V tom Porto Alegre je totiž jedna velká výhoda. Jo? Tam je ten, jako na té městské úrovni v Brazílii, je vlastně prezidentský systém. Jo? To znamená, že tam se volí starosta a ten starosta potom skládá tu radu. Jo? Takže vlastně on schvaluje rozpočet. Takže metoda, jakou se rozhodne, že bude dělat rozpočet, do toho mu prostě nikdo nemůže mluvit. Dneska je to tady i tak, že v některých městech mají jakoby ústavách, že tam participativní rozpočet musí dělat a pokud by ho nedělali, tak prostě bude ten starosta platit nějakou pokutu. No tak to byla ta první fáze, kdy vlastně jeli po té ekonomické rovině ad hoc příprava rozpočtu na příští rok, co řešit. Je třeba si uvědomit, že když tam nastoupila strana práce, tak to město bylo na pokraji bankrotu. Jo. Nebylo to tak, že Porto Alegre jako nevědělo, co s penězma, tak řeklo, tak řekneme lidem, ať jako tak něco utratěj, jo, a to bude prýma. Ne, jako opak byl pravdou, to město bylo v krizi a právě proto pozvali ty občany, aby se na tom podíleli a aby vlastně pomohli tu krizi vyřešit. A tam se ukázalo, že to skutečně funguje. To, jako já bych mohl mluvit o případových studiích nositelky Nobelovy ceny Elinor Ostrom, která právě ve svých pracích, jako dostala tu Nobelovu cenu, ukazuje, že skutečně ta občanská, nebo občanské řízení veřejných věcí, se mluví především o správě občin, je vlastně to nejefektivnější. Ani privát, ani stát, prostě když si to ty občani řídí sami. To, jako na Indiánské univerzitě potom zařídila workshop pro politickou analýzu a pro politická studia a analýzu. A tam vlastně několik set
studií právě o správě, já nevím, ať už přímořského rybářství, zavlažovacích systémů, správy obecních lesů, správy rozpočtu a tak dále, kdy se ukazuje, že skutečně ta občanská participace dokáže ty problémy řešit mnohem efektivněji. Pokud jsou tedy, což třeba v Čechách je trochu problém, pokud jsou ti občané schopni se na tom domluvit. Později, od roku 1993, to znamená za nějaké 4 roky, právě přišlo to, že si řekli, ale my nechceme řešit jenom ten ad hoc rozpočet na příští rok, ale chceme také vytvářet nějaké strategie, protože nám nestačí jenom řešit naše finanční problémy, ale je dobré se na to podívat nějak dál. A tak založili právě ty tematické skupiny, které vlastně trochu kopírují ty rozpočtové priority, nicméně, jak říkám, míří více do budoucna. Tady je příklad participativního rozpočtu. V Kordobě tady vidíme, že vlastně je to obdoba toho procesu v Porto Alegre, kde vlastně do celého toho procesu, jak vidíte, jsou začleněny i ta tematická jednání, která vlastně vychází z těch zkušeností a z toho, co ti občané říkají na té základní úrovni. No a takový jako zajímavý proces participativního rozpočtu je z pařížské čtvrti Saint-Denis, kde vlastně to odpovídá, protože to ten francouzský model městské správy je více podobný té naší městské správě, takže to tak trochu i víc odpovídá tomu našemu. Zajímavé je, že tady jako vlastně ty návrhy se sbírají i pomocí nějakých dotazníků onlineově a tak podobně. Pak teda o tom rozhoduje městská rada a rozpočtová komise, jak je to vlastně u nás. My máme rozpočtovou komisi na úrovni města jako mandatorní komisi, která prostě tam být musí. Je otázka, jestli musí pracovat, ale jak to musí být ustavená. Já si teda myslím, je taková, jako nejenom u participativního rozpočtu, nebo v těch diskuzích kolem participativního rozpočtu, ale i u dalších nástrojů komunitního rozvoje, se dneska hodně mluví o možnostech internetu, o možnostech onlineových řešení, o možnostech využití počítačů a tak dále. Já si myslím, že jako počítač je super věc, jo, především, aby řešil problémy, které by bez něj neexistovaly, ale jako jsem trochu skeptický k tomu, že dokáže řešit problematiku komunitního rozvoje. Protože jako z mých zkušeností, který mám teda nejenom z Čech, ale třeba z Německa, z některých afrických zemí a tak dále, tak opravdu ta jako nejúspěšnější komunitní práce je tam, kde to funguje v tvář, kde ty lidi se potkávají, mluvějí spolu, řeší právě ty konflikty, protože jako po tom e-mailu nebo onlineově to jako sice funguje perfektně, ale bohužel jako ta vazba tam potom chybí a nevzniká ta komunita důvěra. Protože celý tohleto je samozřejmě postavený na tom, že ta komunita si důvěřuje, spolupracuje, je schopná dělat něco společně. Takže ty jako samozřejmě zpracování všech těch materiálů a tak podobně, jako už si dneska asi bez počítače dovedeme představit jenom někde jako opravdu hluboko v subsaharské buši, ale jinak jako se to skutečně všude zpracovává na počítači a samozřejmě i to začlenění některých těch onlineových prvků je dobrý, pokud teda tím hlavním se stane ta komunitní práce. Já skutečně věřím tomu, a budeme o to taky zase dneska, ještě to máme v programu,
že ty nástroje komunitní práce, community organizing, community building, jak se říká, že to jsou ty hlavní věci, na které bychom se měli soustředit, ať už teda na úrovni nestátních organizací nebo na úrovni exekutiv, správy, protože je to výhodný pro všechny, no, i pro ty politiky, i pro ty úředníky, když do toho dokážeme ty občany zapojit, ale musíme používat nástroje, které jsou efektivní. U nás se o tom moc nemluví, ale normálně na to jsou prostě vysokoškolská učiliště v normálních zemích. Třeba v Německu, s tím jsme spolupracovali hodně, jako Ekumenická akademie nebo Edukon, je Berlínský technologický institut, který je součástí Freie Universität, a tam je přímo oddělení, který se zabývá komunitním rozvojem. Bylo to Karel Birgholzer, který to vedl, taky zemřel asi před 4 lety, a dneska jsou tam ty jeho nástupci. Tak ten vlastně, jako nejenom, že to o tom psal knížky, ale i to realizovali, jo, některé ty obce v okolí Berlína, ale i třeba v Lipsku, takhle na základě těch jeho zkušeností realizovali komunální služby, které neprivatizovali, což je jako pěkný nesmysl, privatizovat komunální služby, ale oni je prostě využili k tomu, aby tam zaměstnávali svý sociálně potřební občany, aby prostě vedle toho měli učňovský střediska, aby tu techniku využívali prostě pro další věci, a skutečně to bylo efektivní. Takže jako normálně se to učí se to na větších středních školách, když pojedete někam do Drážďanů, do Anaberku nebo do Poldiswalde, tak tam se to prostě učí na střední škole. Samozřejmě ve Francii nebo v Rakousku taky. Takže jako součástí tedy přípravy toho participativního rozpočtu měla být nějaká politická demokracie a taky nějaká ekonomická demokracie. To znamená, že to se tak většinou ukazuje, že jako ti lidé využívají nějakých nástrojů sociální ekonomiky, aniž by kolikrát o tom věděli, aniž by dokázali tohle pojmenovat, ale jako normálně z těch, když ti lidi začnou přemýšlet, tak samozřejmě jim dojde, že to je způsob, jak rozvíjet tu komunitu. Deprivatizace, jo, jako odprivatizování těch věcí, jako jsou třeba vodní zdroje, že jo, nebo energetické sítě. Takovým paradoxem je, že zastánci privatizace, třeba v Německu jsou sociální demokrati, zatímco velký odpůrci privatizace jsou křesťanský demokrati, protože v Bavorsku by teda fakt jako žádný starosta nikdy nic, co je obce, neprivatizoval, jo? Akorát, že mu usekli ruku, aby ho k tomu nikdo nedonutil. Takže když se podíváte, tak jako paradoxně ty nejsprivatizovanější města a obce jsou tradičně pod vládou sociálních demokratů, a ty nejméně privatizované obce se silnou obecní správou jsou prostě pod konzervativní správou. Nutný si uvědomit, že teda i německý křesťanský demokrati jako v mnoha věcech jsou levicovější než naše sociální demokracie, ale to už je jako zase na jinou diskuzi. Spolupráce na místní úrovni s podniky, podpora zaměstnanců, jako protože samozřejmě toho participativního rozpočtu se účastní všichni občané. Není to tak, že by se tam účastnili prostě jako nějaký organizace nebo firmy. To je tam každý za sebe individuálně. Jo, přesně proti tomu, co před rokem a půl schválil soud Spojených států nejvyšší, že tedy jako ty korporace můžou vlastně fungovat jako fyzické osoby a financovat volební kampaň. Tak to prostě v tom participativním rozpočtu není. Nicméně, samozřejmě je třeba, aby tam ty lidé spolupracovali spolu navzájem, lidé z nevládek, lidé z podniků, lidé z města, to všechno jsou občani, jo? Nejsou žádní úředníci, podnikatelé, nevládkáři, zaměstnanci a tak dále, ale jsou to všechno občani, kteří by měli nějakým způsobem spolupracovat na společných věcech. Takže tady jsou některé prvky té ekonomické
demokracie. Ještě na závěr bych chtěl říct, že ten participativní rozpočet a vůbec ty nástroje komunitní práce je dobré. Za prvé, volit podle skutečně odpovídající velikosti. Tak když máte menší obce nebo vesnice, tak zavádět participativní rozpočet mi přijde skutečně jako nadměrný zatížení pro spoustu těch věcí. Jako když využijete dobrých technik, tak můžete vyřešit v hospodě a nemusíte kvůli tomu zavádět nějakou složitou formální strukturu. Takže podle mého je to, co se ukazuje, ten participativní rozpočet je skutečně vhodný pro ty střední a velké města. Jako pod to je možný využít nějaký další nástroje. A samozřejmě nic nevznikne samo. Je třeba, aby to město do toho aktivně vstoupilo, to znamená, aby připravilo ty zaměstnance nebo aktivisty, jo, může to být dobrovolníci nebo částečně placení, určitě by měli mít krytý náklady minimálně, jo, který to stojí, který budou tu práci vykonávat, neudělá se to samo. Důležité, aby to bylo kontinuální, protože pokud to, tak to znáte asi taky, pokud prostě bude velká dotazníková akce, co chceme s městem, to vy vyplňujete dotazníky, jdete na 4 schůze, na náměstí vystupuje Karel Gott s Helenou Vondráčkovou a jako tam se odevzdávají dotazníky do urny a pak jako slehne se zem a 4 doky se od tom dotazníku nikde nedovíte, až pak jako v místním plátku vyjde, že to prostě někdo hodil do koše a nic z toho nebylo. Tak to samozřejmě ty občany zase znechutí a ještě teda jako dobře, může to být dobrá práce pro bratrance starosty, který má nějakou sociologickou firmu, nebo ani nemá, ale prostě to udělá ten výzkum. Tak, ale jako jiný smysl to nemá. Takže třeba by to bylo kontinuální a aby ti lidé měli jasnou představu o tom, že to má nějaký dopad. No a díky tomu se nám pak podaří skutečně to, že sice nevznikne žádná ideální společnost, jo, nebo tady mít prostě ráj na zemi, nicméně bude tady určitá kapacita občanů, kteří jsou ochotní se angažovat ve veřejných věcech a jsou ochotní přinášet muži na trh, přinášet do veřejného prostoru své nápady a využívat je k tomu, aby to město, obec se nějakým způsobem rozvíjelo. Takže participativní rozpočet je vlastně taková cesta, jak zajistit důstojný, udržitelný život pro všechny. Díky.